Máte dvě obočí, tak asi třetí nehledejte. Ne. To je na dlouhý zbraně tohle. No, to bychom nejdřív museli mít taky v autě. Říkal šéfovi, ať je tam dá. Já vám říkal, abyste si stopnul tamhle zpátky, nebo tam budete stát v poutech. Dobrý den, vy jste vás volal. Jo. Oni teďka teda nějaký umřeli asi. Nějaký umřeli, ale... To je jasný, protože se o to nestaráš, jak o ty své masy. No, to se to teďka taky nestarám, ale trošku něco to, no, měl nějak... Kam zase jdeš? Takže si se ženou sami, přivezli si jinou, já jsem jim ji vyměnil. Já jsem svoji práci udělal, jim se to nelíbí, že prej to nejde jak má. Já ještě spolu. Popřete se! Já vám neříkal, abyste se neopíral o to... Když nemůže Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. Klid, klid, co děláš? To zase bude nějaký super dotaz. Kamaráde! Když toho pan chce... Říkám vám, vraťte si zpátky! To se neboj! Tak jo, jak chceš! Co mě honili, co jsem udělal? Noč. Čo musím ještě jít nakoupit, po šichtě vůbec se mi nechce. Doma zas nic nemám, klasika. Fakt? No jo, tak... Spolubydlící nic neuvaří. Stará nevaří, tak jako, co chceš by. Tam jsem pan šéf kuchař já. To jste jak pejsek, nebo někam. Chodíte do křovíčka. Proto si třeba taky možná ty lidi stěžujou, ne? Že to nějakým způsobem znečišťujete. Tady očuráváte patníky, nebo já nevím. Vyšší místo, že tady nebudete. Někam do přírody, tam se můžete chodit venčit, jak to zvířátko. Ovšem už nám stále sděloval, že to jsou jeho poslední peníze, což nás samozřejmě vzalo trošku za srdce. Mám hlad. Máš hlad? Jo. Tak jdeme k Číňanům, nebo máš Můžem, na něco jiného? Jdem Číňana.